A už se blíží. A jede, ale brzdí. Ano, jede, pouští to a právě projel cílovou destinaci. Ano, pane Kuráň, řekněte nám, jaké to bylo. Pane Kuráň, řekněte nám. Co? Vidíte, tady Adámek zapadl, takže se mu to moc nepovedlo, jo? Takže je tu bahno. Díl, vidíte? Asi se bál stavil. Pane Kuráň, myslíte si, že jste jel tento průjezd rychle? Jo? A tachometr nemáte s sebou? Ne, jsem ho zapomněl. No, vidíte, přední vidlice vyměněna z karbonu celá. Tady to máte kolo úplně nové, vidíte. No a vzadu už je to normální. Akorát, že zadní kolo je vyměněné na lepší. Takže Adámek Kuráň pojede druhou část závodu pro malé děti. Adámku, máte k tomu nějaké dotazy? Ne? Ale myslím si, že tam neudělám ten svit. Ne? Tak ne. Tak já si jdu stoupnout na nějaké místo. Jedna teď. Dobře, jedem. Se vám to povedlo? Jo. Jo? To ten průjezd byl o hodně pomalejší. Jak to? Protože nevím, no. Asi jste tam někde zabrzdil. U vás. U vás, no. Já jsem tam nestihl zabrat ten smyk, víte? Co? Jsem tam nestihl zabrat smyk.